A Kimku, tam natačit video jdeme. Jak točím, jo? Dobré. No, nothing. Turn yourself off, Siri! Tady se mi Siri spustila. Proč je to tak zašpiněný? Tak, jedna. Druhá. Ty mi podáš, děkuji. Tak já ji dám jim nedobře, tak počkej, tady dám. Ale u její Druhou chci. Dobře, tak tuhle, ano. A teď druhou. Daniel, nech toho vedle nebude pizza! A vy, taky nekostujete pizza. Ano, hurá, máme radost. Woo, taky máš radost? Máš radost? Tři body. Takže to, co jste viděli. Ah, díky, jaký paráda. A já můžu jít zase vysávat. Tak, teď jsem to po...